Nový školní rok začal v Praze 13 přímo ve školách. Obvykle to znamená téměř stejně jako v předchozích letech, ale i netradičně, protože dosud každoroční prvňáčkovskou show v centrálním parku s názvem Hurá do školy radnice z hygienicko-bezpečnostních důvodů nakonec zrušila. Dárky pro nové školáky tak rozvezli místostarosta Petr Zeman a školský odbor městské části dětem přímo do jejich tříd, aby jim začátek školy zpestřili. No tak rozhodně se zapíše do historie negativně v tom smyslu toho koronaviru proslulého, kdy skutečně na ten začátek je to trošku zmatečné, a to i z hlediska pokynů, které byly dány od státních orgánů, to znamená, že ti ředitele, tak jak jsem s ní hovořil, tak skutečně trošku tápají v tom, co vlastně mají dělat. Snaží se teda maximálně, aby všechno fungovalo, já je za to obdivuju, ale nějaký normální důsledný metodický pokyn by určitě byl k věci a ten skutečně nemáme. Přísná hygienická pravidla ovlivnila i provoz ve školách. V mládí se první setkání rodičů, dětí i jejich učitelů konalo venku na hřišti, kde po první hodině také mělo skončit. A podobně měli provoz ve svých budovách uspořádán i ostatní školy. Až na jednu. Fakultní základní škola mezi školami byla teprve během pondělí, čili jen pár hodin před zahájením nového školního roku, poslána hygienickou službou do karantény. Jak říkáte, během několika hodin jsme se dozvěděli, že je nařízená karanténa v jedné ze škol. To, že jsme zareagovali rychle, že jsme si s tou situací poradili, je samozřejmost, protože my jsme se na to celé léto připravovali. To znamená, že my jsme skutečně připraveni na různé alternativy. Během srpna, kdy jsme viděli, že ta situace není úplně růžová, tak už jsme se předzásobili jak na radnici, tak i ve školách, takže jsme doplnili stavy těch zásob a doplnili jsme i rezervy. Takže máme maximum rezerv jak v rouškách, tak v těch dezinfekčních prostředcích. Tak snad to bude co platné a školy otevřené vydrží, protože i když ty v Praze 13 distanční výuku vesměs umí nebo zvládají, v přímém kontaktu je to mnohonásobně lepší a efektivnější. Ať se jim ve škole líbí, tak jako každý rok, ať je to co nejklidnější ta výuka, aby na ně byly paní učitelky a paní učitelé hodní.